Dobrý den, dámy a pánové, vážené kolegyně, kolegové. Já vás vítám u debaty s odborníky na doučování, u debaty se zástupci neziskových organizací, kteří se tomuto tématu věnují. Dneska bychom se chtěli podívat na to, jak jejich činnost navazuje nebo provázela Národní plán doučování, který, jak dobře víte, skončil oficiálně k poslednímu srpnu tohoto roku. Nicméně samotné doučování probíhá dál. Mé jméno je Tomáš Machalík, vítám kolegyně, kolegu na půdě Národního pedagogického institutu. Po mé levici paní Jana Šafaříková, zastupující DROM, romské středisko, jeho část doučování. Jana je lektorkou a mentorkou doučování. Dobrý den. Dobrý den. Vítám Ivonu Šťavíčkovou, která zastupuje Stopku nebo nově Tutorie, pokud to můžu prozradit. Dochází k přejmenování a ona tam to funguje jako ředitelka a jako metodička vzdělávání. Dobrý den. Dobrý den. Samozřejmě vítám také kolegu, který zastupuje společnost Tady a teď, Jakuba Sachra, který má na starosti vlastně služby jako vedoucí. Vy jste vedoucí služeb. Dobrý den. Dobrý den. A v neposlední řadě vítám Michaelu Palaščákovou, která zastupuje Člověka v tísni, jeho část, která se věnuje sociálně vzdělávacím programům a která je tam metodičkou podpory vzdělávání. Dobrý den. Ano, dobrý den. Začal bych první otázkou. Národní plán doučování byla vlastně masivní podpora aktivit, které vy se velmi intenzivně také věnujete dlouhodobě, která do škol přinesla peníze, impuls na realizaci doučování v té, řekněme, post-covidové době. Národní plán doučování zvýšil tu poptávku po doučování, věřím, že mi to potvrdíte. A já bych se chtěl zeptat také na to, jak to doučování vlastně u vás probíhá. Kdo je vaším typickým klientem, typickým doučujícím, na co se specializujete? Tak já bych začala třeba u nás v DROMu v doučování. My se specializujeme na individuální doučování klientů. Děláme prezenční doučování. V době covidové jsme museli online, ale to nám teď zůstalo. Takže máme dvě služby, online doučování i prezenční doučování. U nás doučují lektoři DROMu, což jsem já jako na celý úvazek, a pak máme tři lektory na dohodu. Plus jsme postaveni taky na doučování dobrovolníků a plní si u nás praxi studenti pedagogické fakulty. Mm-hmm. A typickým klientem je dítě, kterému nevyhovuje doučování skupinové a vyhledává tady tuhle službu, která je šitá na míru. Mm-hmm. Děkuju. To vypadá u vás. Tak já si vezmu slovo. Děkuji. My máme vlastně, naším žáčkem je dítě z nevýhodněného prostředí, kde rodiče by měli mít nízké vzdělání a neměli by si dovolit doučování vlastními zdroji a vlastními vědomostmi. A realizujeme doučování skupinové v našich vzdělávacích centrech, dvou v Ostravě, kde máme naše placené lektory, naše učitele, a tam to probíhá vlastně maximálně ve skupinkách po třech dětech. Ale současně nabízíme doučování i v domácnosti a o to se starají dobrovolníci a terénní porodičtí pracovníci. Plus máme ještě porodičskou pohotovost, kdy se věnujeme krátkodobě dětem, které potřebují určitý jev jenom dovysvětlit. Díky. Tak já budu pokračovat. My doučování realizujeme primárně v rodinách a doučují především dobrovolníci, kteří pracují pro naši organizaci. Spolupracujeme s univerzitou, máme memorandum o zajišťování odborné praxe jak pro studenty sociální práce, tak pro studenty speciální pedagogiky. A případně ve chvíli, kdy my nemáme vlastní volné dobrovolníky, tak spolupracujeme ještě s regionálními dobrovolnickými agenturami, kteří na naši poptávku taky reagují a vlastně zajišťují nám dobrovolníky do rodin. My se primárně teda zaměřujeme také na podporu přímo v těch domácnostech. Vlastně ta podpora je komplexní v rámci našich poskytovaných služeb, ať už jakoby projektových aktivit nebo sociálních služeb. Vlastně přes léto jsme realizovali ještě v rámci jednodotačního titulu skupinové doučování. Ten typický klient, vlastně dítě taky ze sociálně zraněného prostředí, rodina v bytové nouzi, nízký ekonomický kapitál, jsou to děti s odlišným mateřským jazykem. Takže asi takto. Díky. Jak to vypadá u vás, Míša? Na co se specializujete? My pracujeme v rodinách, které se potýkají s velkou zadlužeností. Jsou tam nízké příjmy, nízká vzdělanost, tíživá sociální situace. My poskytujeme vlastně to individuální doučování v 90% v domácnostech, ale když to prostě nejde té rodině, protože to je třeba vícečetná, není tam klid, tak vlastně poskytujeme to doučování jednak v našich kancelářích, popřípadě ve škole, v knihovně,
teďko myslím, že i někdo doučuje na faře, takže takhle je to vlastně podle těch individuálních potřeb. A to skupinové taky doučování poskytujeme, a to většinou vlastně v těch školách. A doučuje kdo? Doučují naše zaměstnanci, popřípadě naše dobrovolníci. Bohužel se na některých místech jako potýkáme s velmi nízkým zájmem ze strany dobrovolníků, takže vlastně to musí právě zastupovat i naši zaměstnanci. Mm-hmm. Národní plán doučování, o kterém jsem na začátku mluvil, vlastně jenom opakuju, poskytl vlastně prostředky, poskytl takový impuls základním a také středním školám k tomu, aby v doučování byl věnován větší prostor. V těch školách my z dat víme, že doučovali ponejvíce samotní pedagogové těch škol, moc nedocházelo ke spolupráci mezi dalšími externími aktéry, ať už třeba pedagogové z jiné školy, vysokoškolští studenti nebo zástupci neziskových organizací, případně nějakých komerčních. K tomu prostě a jednoduše moc nedocházelo. My bychom teď byli rádi vlastně, a doufám, že i tato debata k tomu přispěje, ten prostor trochu rozšířili, otevřeli to doučování na těch školách, respektive těm žákům, o které tady teď jde, i z hlediska toho třeba nedostatečné kapacity na těch školách právě organizacím vašeho typu. Proto se chci zeptat, jakou zkušenost vy máte se doučováním vlastně ve školách, nebo spíš, abych byl přesnější, s tím kontaktem se školou a vůbec ze spoluprací se školami. Jak se na to díváte? Já bych řekla, že u nás je to hodně individuální, ale máme hodně výhodu, že vlastně my tu službu poskytujeme v těch našich krajích a městech, kde pracujeme už jako dlouhodobě, že ty školy, tam, kde jsou na nás zvyklí, a teď už doučíme jako historicky třeba fakt jako i několik let, tak čím delší je ta spolupráce, tím je to vlastně snažší. Je trošku občas těžší se právě vlastně dostat na nějakou novější školu a závisí to prostě jednak na vedení a i na těch samotných pedagozích. Mm-hmm. Máte to všichni taky tak, nebo existuje nějaká vyloženě velmi úzká spolupráce, na jakém polu se to pohybuje? My třeba posíláme, jakmile k nám dítě se přihlásí, žák prvního nebo druhého stupně nebo středoškolák, tak vlastně obesíláme učitele, že k nám dochází, a pokud si nevíme rady, tak žádáme o pomoc s tím, co vlastně potřebuje doučit. Většinou se to dozvíme od toho žáka, ale někdy potřebujeme pomoc těch učitelů a opravdu je to individuální, jak říkala kolegyňka, z Člověka v tísni. Záleží učitel od učitele, ale většinou se nám jako daří spojit a reaguje učitel, pokud takže žádáme o tu pomoc. Takže je v kontaktu s tím učitelem toho žáka a společně diskutují ten posun, ke kterému jsme dochází. Přesně tak, co vlastně potřebuje doučit. Většinou se to dozvíme z různých systémů, ale když si jsme jistí, jestli ty zápisky odpovídají té realitě ve škole, tak se doptáváme, co potřebuje, nebo kde vidí ty největší mezery ten žák. Vlastně, to je standard, učitel. Tady ten vztah, když to slyšíte vy dva kolegové další. My třeba kontaktujeme pedagogy podobně jako tady kolegyně. Bohužel se nám je nedaří kontaktovat tak úspěšně. Jsme rádi za každého pedagoga. Máme třeba školy, kterými spolupracujeme úzce, ale pak jsou školy, kde vlastně my pošleme vlastně po tom dítěti nebo po rodičích, že vlastně žák je zařazen do programu doučování, ale ta odezva je mizivá. Bohužel, bylo by to ku prospěchu věcí na obou stranách, protože my jsme vlastně podpora pro ty pedagogy. Podporuje to vlastně tu inkluzivní myšlenku a tak dále, protože pracujeme taky s dětmi ze sociálně vyloučených lokalit. Ale někdy prostě možná je to přehlceností toho pedagogu nebo nějakou, já nevím, zábranou na jejich straně. Ale někdy to není prostě tak, jak by to mělo vlastně být, jak by to mohlo zefektivnit to doučování. Tak tomu snad přispějeme i my teď. Jenom nerad bych, abyste zůstal teď mimo, pokud jste to k tomu něco chtěl říct. A pokud ta spolupráce se školami u vás probíhá jinak, tak prosím. Mě k tomu ještě napadá jenom... My také v rámci té individuální spolupráce vždycky stojíme o to, o nějaký jako kontakt a spolupráci s tím daným učitelem třídním. Většinou se snažíme iniciovat nějakou jako společnou schůzku, které se zúčastní rodič, žák, popřípadě třeba i dobrovolník. A vzhledem k tomu, že vlastně tu podporu vzdělávání realizujeme v Plzni už jako prakticky 18 let, tak někteří ty učitelé vlastně se naučili jako využívat tu naši spolupráci, ten náš vhled vlastně do domácnosti a do těch podmínek pro to vzdělávání toho daného žáka. Na základě právě těch, jako, těch individuálních kazuistik. To nám potom otevřelo možnosti třeba realizovat jakoby skupinové doučování v rámci léta i třeba v prostředí školy, nebo jsme organizovali vlastně takový jako peer-to-peer program,
kdy žáci z druhého stupně z 8. třídy vlastně pomáhali s doučováním s dětem vlastně na prvním stupni, prvaníňákům a druhému ročníku, no prvostupním dětem. A mimo to ještě doučování, tak mi napadá jenom, pokud se bavíme obecně o spolupráci. Spolupráce s těmi školami se nám podařila vlastně nějakým způsobem posunout v posledních 3 letech. Důvodem byl samozřejmě pandemie covidu a uzávěra škol a příchod ukrajinských dětí do všech vlastně škol na všech úrovních. A ty školy byly vlastně té spolupráci otevřenější, byly vlastně rády za jakoukoliv podporu z vnějšku, nebo vlastně z toho terénu v uvozovkách. A i díky tomu se nám podařilo navázat spolupráci se 2 základními školami. Teď vlastně 2. rokem realizujeme projekt na školskou sociální práci, kde přímo tady ty kolegyně, ne že by doučovaly, ale vlastně podporují toho žáka a nějakým způsobem implementují ta opatření, která navrhuje ten třídní učitel v domácnosti, ale primárně se všechny ty intervence vlastně dějí v prostředí školy, což má vlastně větší dopad na to vzdělávání. A kdybych na to navázal, obecně, když jste v kontaktu se školami, probíhá tam rozvoj vašich služeb až do třeba nějakých letních škol a tak dále, jakou zjišťujete, že mají školy představu o fungování obecně neziskovek nebo vůbec vaší konkrétní společnosti? Tak já budu pokračovat. Ta očekávání jsou samozřejmě různá, škola od školy, záleží samozřejmě na postoji vedení a jejich třeba osobní zkušenost jako s činností naší organizace. Samozřejmě na nějakém jakoby lidském nastavení, nějakému postoji jako k inkluzivnímu vzdělávání společnému. Ale ta očekávání, myslím si, že i když i ta spolupráce, i když se daří, tak pořád je to nějaký jakoby střed vlastně toho, té pedagogické perspektivy a té vlastně znalosti toho sociálního prostředí. Vlastně znalost toho, jaké ty studijní podmínky má to dítě. Mm-hmm. A vlastně v rámci té spolupráce vždycky se snažíme najít nějaký jakoby ten kompromis. A ta očekávání vzhledem tomu, že v tom pedagogickém sboru většinou se očekávají nějaké jako rychlé výsledky, tak jsou často jako musíme nějakým způsobem kultivovat a mírnit to očekávání těch učitelů, když ta spolupráce jakoby započne a u těch dětí, které jsou dlouhodobě ve škole neúspěšné, započne vlastně činnost nějakého dobrovolníka, tak musíme nějakým způsobem korigovat to očekávání toho učitele, že vlastně lusknutím prstu z týdne na týden to dítě nezačne vlastně jako získat dobré známky, dobré hodnocení, ale že to je vlastně dlouhodobý proces. Vy jste se nadechovala, to něco bylo. Chtěla jsem říct, že souhlasím, že to je úplně přesně tak, jak to kolega popsal, tak ano, takhle to funguje. A museli jste někdy něco měnit? Museli jste slevit z nějakých vlastních standardů nebo postupů? Museli jste to udělat prostě vy jinak? Zjistili jste, že třeba to očekávání té školy stojí na nějakém ráciu, které prostě musíte akceptovat? Protože je to něco, co pak zprůchodní ten váš vztah a spolupráci. Vždycky je to o té komunikaci. Vždycky si je potřeba si sednout s tím, vždycky je nejlepší. Rodič, dítě, učitel a zástupce, teda nějaký ten doučovatel nebo lektor, sednout si a prostě vyjasnit si to. To je vlastně základ všeho, ta komunikace. Protože spousta věcí se zadrhne právě na to, že je nedostatečná komunikace. Ať už třeba si neporozumí učitel a rodič, nebo jestli si zase nesedne dítě a doučovatel a tak dále. Prostě je potřeba si vlastně sednout, udělat si tu schůzku na nějakém neutrálním prostředí, ne třeba ve škole, většinou se to osvědčilo u nás, anebo třeba v kavárně i klidně někde a vyjasnit si to situaci a komunikovat, co vlastně drhne a důležité je, aby u toho bylo vždycky to dítě. Jo, že vlastně i to dítě někdy prostě najednou řekne věci, kdy jsou všichni překvapení, jakože proč to třeba nejde, čemu nerozumí a tak dále. Děkuju. Já jenom pro naše diváky chtěl jsem připomenout, že sice Národní plán doučování jako kampaň de facto končí, nicméně zůstává pořád funkční web doučování.edu.cz, kde právě mimo jiné je interaktivní mapa, na které můžete najít kontakt na nejbližší službu nebo na nějakou nejbližší společnost, případně spolek, který doučování nabízí. Jsou tam vypsaní i nekomerční, i komerční aktéři a samozřejmě my věříme, že tam najdete toho, koho potřebujete ve svém nejbližším okolí. Když jsme teď u toho, jak se vlastně přihlásit u vás? Co znamená, už jsme trošku na to teďka narazili, co znamená vlastně dostat se k doučování ve stopce třeba? Co musím udělat?
Tak nejlépe je třeba zvednout telefon, najít si kontakt na webových stránkách nebo vyplnit takový rodičovský formulář na našich webových stránkách také. Nebo se k nám žáčci dostávají přes různé sociální pracovníky dalších neziskových organizací nebo právě přes školy, kde jim doporučí tu naši službu do učování přímo učitel. A nebo přes pedagogicko-psychologické poradny, nebo přes kamaráda. Vlastně jenom stačí zavolat a my se domluvíme na schůzce, kdy můžou přijít a pak se dolaďuje rozvrh nebo prostě ty potřeby toho žáka, které potřebuje a na to nasedá ta jednotlivá doučovací aktivita, která je šitá na míru. Mm-hmm. Jak je to u vás? Jo, u nás je velice podobný. U nás to je vlastně buď si to předávají rodina, přátelé, sousedi, tak to je takový nejčastější, pak se nám ozývají školy, pak nám předávají vlastně buď naši kolegové ze sociálních služeb nebo z dalších vzdělávacích služeb, které máme, a nebo jiné organizace, které působí v tom daném městě. Mm-hmm. A jsou tam nějaké podmínky? Jako, že stále se někdy, že řeknete, tady jako není potřeba doučovat tohle žáka, žákyni, prostě a jednoduše nepřijímáme? No nepřijímáme, protože máme většinou stopku, protože o to doučování je takový zájem ze strany těch rodin a těch škol, že vlastně to je ten nejčastější jako důvod nepřijmutí dítěte do služby. Jinak vlastně většinou, když ty děti žijou v těch místech, kde žijou a kde my pracujeme, ty rodiny jsou vlastně opravdu nízkopříjmové a ty rodiče vlastně nemají často ani třeba to základní vzdělání a to jsou vlastně jedny z těch základních podmínek pro to přijmutí do té služby. Mm-hmm. Jak se přihlásit k vám? My k tomu, vzhledem tomu, že jsme i poskytovatelé registrovaných sociálních služeb, tak vlastně k té poptávce po tom doučování se dostáváme přes nějaký jako proces sociálního ošetření. A může se stát, že ty zájemci nesplní ta kritéria sociální ošetření. Nejčastěji, že jejich rodinný rozpočet umožňuje nějakou částku věnovat tomu komerčnímu doučování pro své dítě jakoby v rámci měsíce. Takže potom jim nabízíme buď jakoby další jiné služby, které jsou jakoby hrazené, anebo možnost třeba vyvěsit inzerát přes sociální sítě. Jako na Facebooku v covidu vznikla taková jako skupina Pomáháme v Plzeňském kraji, kde jsou členové i jakoby pedagogové škol ze všech jako úrovní. A většinou vždycky ten inzerát najde jako svýho nějakou odpověď nebo odezvu. Děkuju. No a u nás vlastně, my jsme program, který funguje už 20 let, v příštím roce budeme mít 20 let, takže jsme tam v lokalitě velmi známí a všichni už ví, že když se chtějí dostat do programu doučování, v září musí přijít někdo z rodiny, nějaký zákonný zástupce a vyplnit přihlášku. Napsat časové možnosti a podle těch se hledá doučovatel. Není to nějak omezeno, nic se neplatí. Jediné omezení tam je, že máme nějaká pravidla a to nejdůležitější je, že se člověk musí omlouvat a chodit pravidelně. Když to dítě nechodí pravidelně, neomlouvá se, tak potom s ním zahajujeme takzvané podmínečné vyloučení z toho programu, což je vlastně taková stopka na měsíc a pak se zase sedneme a povídáme si, jestli opravdu o to doučování má zájem a tak dále. A potom po tom měsíci zase si může požádat o přihlášku. To je vlastně, všechno máme vlastně na tom dítěti postavené. Takže když dítě nemá zájem a přestane chodit, tak prostě tím pádem je doučování ukončeno. A všechny ty programy, jak jsme si o nich dneska povídali, a opravte mě, pokud se mýlím, vlastně mají tu složku, řekněme, těch znalostí o tom určitém předmětu nebo nějaké oblasti vzdělávací vlastně jenom jako součást celé té práce s tím dítětem. Je tam nějaký vlastně větší sociální rozměr, je to tak. To je standard, ke kterému jste se dostali v průběhu vaší práce, nebo jste ho prostě už od začátku měli, tak říkají, defaultně nastavený, takhle se to prostě musí dělat, to doučování? My to máme vlastně od začátku nastavené, protože ty rodiny žijou v určitých podmínkách, ne mainstreamových a je strašně důležité jakoby je podchytit i sociálně a vlastně pořád opakovat tu důležitost toho vzdělání, protože ne vždycky ten tak na branku, že chci, není to priorita, ne vždycky v té rodině. Takže opravdu pracujeme s celou rodinou a pořád je to o tom vysvětlování a nějaké motivaci k tomu vzdělávání, k tomu doučování. Takže vlastně jako od začátku to tak je. To, aby se toto dítě naučilo, už je ta třešinka na dortu, která vlastně vyúšťuje celý ten proces. Ale musíme tu rodinu vlastně jakoby zabezpečit celkově, aby opravdu chodilo to dítě, aby se omlouvali, aby se k nám těšili a tak jako prostě, aby chtěli k nám chodit. Jo, já myslím, že to je hlavně i tak, že vlastně primárně to probíhá v té domácnosti u nás teda. Takže vlastně vidíte
s tou maminkou nebo s babičkou nebo s kýmkoliv, kdo tam funguje, jste v tom kontaktu a vlastně díky tomu pak se můžete dozvědět, že tam jsou další navazující problémy a odkázat jí právě na tu další službu naší, ať už je to SAS, terénní poradenství, dluhový poradenství, pomoc se zápisem mladších dětí do školky, pomoc se zápisem starších dětí na střední školu pod případě. Takže tak vlastně my se snažíme to zasíťovat v rámci našich služeb, pokud je tam potřeba i nějaká organizace, nebo třeba vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně a podobně, nebo zařídit doktora, tak vlastně takhle poskytnout tu komplexní péči nejenom tomu dítěti, ale vlastně celkově té rodině. Mm-hmm. Já to jenom doplním. U nás to bylo vlastně ten vývoj byl velice jako obdobný. My vlastně v současné době nemáme samotný jenom program na individuální doučování. Vždycky je to jako jedna aktivita v rámci nějakého komplexního přístupu, ať už jde o sociální službu nebo o program třeba školské sociální práce nebo mentoringového programu. A vlastně došli jsme k tomu z těch důvodů, že jednak samozřejmě ten dobrovolník má, ta služba má nějaký dopad, ve chvíli, kdy ten dobrovolník proces jako s tím daným dítětem v rámci nějaké jako pedagogické práce, ale i aby vlastně to mělo dopad na ten školní úspěch toho dítěte co největší, tak je potřeba opravdu pracovat s celou tu domácností, to znamená pracovat s rodiči, rozvíjet rodičovské kompetence, zajistit jim podmínky materiální, finanční, prostorové, bytové. To znamená obecně stabilizovat všechny vlastně oblasti sociální situace té dané rodiny, aby bylo vůbec možné tam jako v klidu realizovat to doučování. Mm-hmm. Díky moc. Dovolte poslední otázku. Jak to vidíte s doučováním? Jak to bude vypadat za rok, za dva od teď? Jak to bude s vaší společností nebo s vaším spolkem, s vaší organizací? A jaké výzvy před vámi stojí? Jestli nějaké? My máme za sebou velkou výzvu tím, že jsme vlastně získali finance na další dva roky na financování vlastně našich služeb na tu podporu vzdělávání, ale není to čistě na to doučování, ale to právě na tu zaměření na tu komplexní spolupráci s tou rodinou a síťování vlastně těch dalších aktérů v té dané lokalitě. Takže za nás teď nějaké finance na to máme. Další výzva je schánění dobrovolníků, protože ne všude se nám daří ty dobrovolníky schánět. Takže proto je ta poptávka veliká, jak už jsem zmiňovala. U nás je to podobné, myslím, že jsme uspěli ve stejné výzvě. Máme projekt na 3 roky, jsme za to moc rádi. Je to vlastně nějaký komplexní projekt našich jakoby dlouhodobých aktivit. A jedna z těch pozic vlastně se věnuje koordinaci dobrovolníků. To znamená, že může i realizovat nějakou strategii náboru a vyhledávání jakoby nových personálních zdrojů. Vlastně zvažujeme, že bychom zase v rodinách, které byly jakoby stabilizované, že by tam mohlo být jenom to samotné doučování s podporou nějakého klíčového pracovníka, ale vlastně, že ten dobrovolník by tam fungoval sám. Mm-hmm. No my jsme takový kočko-pes, my nemáme žádnou sociální službu a opravdu se zaměřujeme především na doučování a s tím spojenou problematiku. A co bude za pár let, snad pořád budeme fungovat, snad budeme moct pokrýt více žáků a pomoci jim v rámci regionu, protože už taky jako existujeme řadu let a zatím se nám daří schánět finanční prostředky, které samozřejmě jako pořád potřebujeme, ale zatím jsme byli úspěšní, takže doufáme, že i nadále budeme fungovat a budeme moci nabízet doučování v rámci Moravskoslezského kraje. Takže doučování bude potřeba dál? Rozhodně. Vždycky bylo a vždycky je u těch dětí, které nemají to zázemí a nemají ty vědomosti rodiče, tak vlastně opravdu potřebují nějakou podporu, aby se mohli chytnout na té škole. Aby nezaostávali oproti ostatním dětem, které mají to zázemí a kde ti rodiče s nimi pracují každodenně. No a já doufám taky, že bude dostatek financí na doučování a hlavně taky dostatek dobrovolníků. Loni jsme se dost potýkali s tím, že dobrovolníků ubylo. Bylo to dáno i tou situací válečnou na Ukrajině, kde dobrovolníci vlastně byli potřeba všude a fakt jich bylo málo. Takže doufáme, že v příštím roce bude víc dobrovolníků, protože musím říct, že dobrovolníci jsou lidi, na kterých to doučování fakt někdy stojí a jsou to nesmírně obětaví lidé a tímto bych jim taky chtěla i poděkovat každému, kdo vlastně doučuje takhle dobrovolně, protože jít po práci, máme tam třeba i pedagogy, kteří po práci jdou a doučují třeba ještě 2 hodiny, teď tam máme dobrovolnici, která bude doučovat 3 hodiny odpoledne,
bezplatně každý prostě ze svého volného času, tak já si myslím, že to je prostě klobouk dolů. Tak to určitě. Děkuji vám za velmi zajímavou diskuzi. Děkuji, že jste přijali vůbec pozvání do Národního pedagogického institutu. Loučím se s váma, jmenovitě tedy s Janou Šafaříkovou z DROMu Romské středisko zastupujete. Ivoně Šťovíčkové taky moc děkuji, ať už tady za stopku nebo za tutory. Teď jsem asi odhalil to přejmenování, ale ono stejně v říjnu má přijít. Děkuji určitě Jakubu Sachorovi ze společnosti Tady a teď a v neposlední řadě Míše Palaščákové z Člověka v tísni. Díky moc. Děkuji. A doufám, že přijdete ještě někdy a že se naši diváci na vás budou moct obrátit, když budou potřebovat pomoc doučování. Děkujeme. Naschledanou.